tomto okamžiku byl dnešní čtvrtý dostih cena Biospace, handicap třetí kategorie na 1600 metrů odstartován, půl tucet aktérů na trati. Tempa dostihu zatím vlažnějšího se ujímá Viktor Emisil, na druhé pozici zahajuje Nelamour. Dále je tam zvnějšku Ver, který se posouvá před Nelamour na druhou pozici, ta je tedy třetí, na čtvrté následuje favorit Artaban, pátý za ním Namidstar a šestý Biskovic. Po prvních stovkách metrů aktéři míří k metě 1200 metrů, to znamená do čtvrtiny dostihu. V čele Viktor Emisil ze stáje Swiss Fans Fedorovič s jezdcem Michalem Demem. Na druhou pozici se posunul z vnějšího boxu Ver, reprezentant stáje Reafin s Jaromírem Šafářem. Na třetí příčce následuje u bariéry Nelamour ze stáje Stallnegra s vítězem prvních dvou dnešních dostihů Milanem Zatloukalem. Vedle Nelamour pak cválá favorit dostihu tříletý Artaban ze stáje Zea Staré Hradiště s Janem Rájou. Předposlední pátý je aktuálně Biskovic, reprezentant stáje Aluš s amatérkou Alenou Šíchovou a pole uzavírá Namidstar ze stáje Boka Senior v sedle s jezdkyní Kateřinou Hlubučkovou. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky. Stále je to ve třech, čtyřech délkách vše pohromadě. Šestičlenné pole u bariéry Viktor Emisil, středem dráhy Artaban a s ním i Ver, dále pak Nelamour, Biskovic a úplně vnějškem útočící Namidstar. Posledních 300 metrů do cíle koně v polovině finiše Artaban jako favorit se teď propracoval do čela dostihu. Na druhé pozici se ukazuje zvnějšku Biskovic a ještě více venkem jde Namidstar. Posledních 100 metrů do cíle Biskovic předvádí dobrý finish a dostává se do čela ještě vnějškem i Namidstar, ale bude to Biskovic před Artabanem, třetí buď Namidstar nebo Nelamour a na pátém místě Ver. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih, kterým byla cena Biospace. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfoval kůň číslo 4 Biskovic, reprezentant stáje Aluš, v sedle se svou stálou jezdkyní amatérkou Alenou Šíchovou. Biskovic v předchozích sezónách vždy zvítězil v prvním nebo druhém startu. Letos se mu to podařilo v úvozovkách až na potřetí. Pro amatérku Alenu Šíchovou se v její kariéře jedná o sedmý triumf.